Tak jo, dneska si zahráme hru jménem Scratch Wars, možná většina z vás už tady tuhle hru znají. Každopádně předtím tahle hra šla pouze hrát fyzicky přes karty, ale teďka už má i aplikaci a přijde mi, že je podstatně zábavnější. Promiň, okej, já mám rád elektroniku, jo. Se mnou je to prostě těžký. Každopádně, tohle jsem teďka já vím, pěkně namakanej, tak jak v realitě, možná trošku horší v realitě vypadám líp. Každopádně ta geniální část u té mobilní aplikace je, že tady jsou i dokonce trofeje, máte tady leaderboardy, což mě samozřejmě vždycky strašně bavilo ve hrách, jelikož si můžete porovnávat, jak moc dobří jste. Já dejte, kolik mám teďka trofej, mám -4, takže pojďme to napravit. Dobrá, víte co, pojďme si zahrát nějakou pořádnou hru. Máme tady několik zbraní, já teďka bohužel nemůžu používat luk, protože ten stojí 3 na použití, mám jenom 2 body, nebo 2 síly. Takže pojďme to roztočit. Pojďme, schválně, jestli teďka s ním povede sehnat něco zajímavého. Ok, tak já nabral jsem. Ok, dobrá, tak víte co, já to použiju. Nabudu trochu víc šťávy, budeme ji potřebovat později. Okay, co vůbec dělá tenhle týpek? Bude jako celkem to zvolká korba. O, takže ty chceš na mě vzít jiný luk, jo, tak pojď. Tak ukáž, co je v tobě. Já se tě nebojím. Dobrá, roztočil kolečko. O, ne, tohle bude bolet. Tak pojď. Auč. -2. Ty si myslíš, že vyhraješ. Dobrá, víte co, použijeme luk, to je moje specialitka. Ten luk, co mám, tak je zatím asi ta nejlepší zbraň, co ze všech mám. Každopádně doufám, že nejme ještě lepší zbraně, protože za chvilku budeme strávat. Já aspoň teda chci vyhrát nebo prohrát jednu hru, předtím než začneme přidávat další zbraně. Některé ty zbraně jsou opravdu hodně silný. Každopádně dobré říct, že tahle hra není pay to win, protože reálně musíte té hře rozumět, musíte vědět, jaký zbraní kombinace používat, třeba dejme tomu těch zbraní, potom mají ty hrdiny. Takže bude sice pěkný, že budu mít dobrý zbraně, ale musím tu hru i umět dát. Není to tak jednoduchý. Dobrá, takže on zase na mě zautočí. Auč, dobrá, 19 za 17, víte co? A možná teďka budu mít takový pěkný prostor. Mám 4 body. Dobrá, o ne. Ok, použijeme asi luk. Teďka znovu, já vím, že jsem se to teďka zrušil, ale pojďme zaútočit, protože já bych rád. O, to já nevím, jestli chci. Tak jo, použijeme to. Dobrá. Ne, ty máš vodu útoky. O ne, +5. Tak tohle bude bolet. Tohle bolelo, tohle už bolelo. Já bych mu rád taky něco ubral. Dobrá, kolik teďka máme? Můžeme použít 1+1. Dobrý, použijeme tady tuhle hůlku. Dá snad tam něco. Ne, zase energie. Dobrá, hele, víte co? Asi jo, musíme použít energii. My nemáme reálně žádnou energii, máme žádnou šťávu. Jsme trošičku víc. O, tak tohle bude bolet. No jo, tak pojď, dej mi facku. Krásný, za -4. Jo, 8 životů. Každopádně máme teďka 5. Už se vyhýluju, to možná nebude úplně špatný nápad, takže pojďme teďka do sebe lupnout. Další body, já nevím. O, ne, potřebujeme něco jiného, potřebujeme bohužel něco jiného. No tak tady tohle mě úplně nevyšlo. Co tady vůbec máme? Máme tady elixír. Ne, nebudeme používat elixír, my to teďka roztočíme a budeme doufat, že dostaneme něco dobrého. A -3. No, tak tohle je dobrý, tak pojďme zautočit. OK. A. Čáry Mary fuk, 3 životy, opravdu velmi silné. Rozhodně tohle vyhrajeme. Ježíš, tenhle typek fakt vyhrál loterii. Dobrá, zabij mě, víš co, mě to jedno. Proč se vůbec snažím? Dobrá, pojďme to rozložit, kámo, +4, pojď, vyhýlujeme se. Yes! Ano, já jsem to věděl. To je ono, +9. Kamaráde, tahle hra ještě neskončila, jo. Tady se ještě vám spolu dlouho táhnout. Doufám, že jsi na to ready. O ne. OK, tak mě zase ubral. Mám jenom jednu energii, to znamená, že tady můžeme použít jenom jednu zbraň, která má jednu energii, což není úplně výhra. Ale možná dostane něco dobrýho, jo. No, brnění, to není špatný. Víte, co to použijeme? A to nám. No, tak tohle mi úplně nevíš. Ono je to dobrý, že vám to nezničí tu zbraň. Vy totiž můžete potom zničit zbraň oponentovi, když je třeba moc silná. Ty zase. Já nevím, jestli má takovouhle loterii absurdní. Jo, použijeme štít. Tak pojď. O, to je ono! Haha, takže jsme to vyblokovali, to je přesně, tak tohle je ten pardon, tak tohle je ten štít, který mě teďka zachránil zadek. Dobrá, tak pojďme to vytočit znovu, máme zase jenom jednu energii, bohužel, ale to jsme to dostali, to je bohužel asi jediná věc, co teďka můžeme použít, takže pustím ho další tah. Mám 6 životů, což není úplně výhra, jestli teďka bylo se nějaký silný útok, tak končíme, ale možná nebylo se útok, jo, dobrá, tak jo, zbraň. Takže na co to schválně bohužel je teďka mojí zbraň. Co mě budeš chtít zničit, kamaráde? Co mě budeš chtít zničit? Tak pojď. No, přemýšlí. O, OK, to by nemělo nic udělat, protože já jsem měl ochranu na té zbrani. Jo, takže mě to vůbec nic neudělalo a můj legendární luk stále pokračuje. On má ještě jednu sílu, o ne, co máš na jedna, jo, má luk. Tak fajn, tak ho běž vytočit. Ne, o, další, ne, můj luk ne, prosím, nezabij můj luk. Teďka může s tímhle mečem zničit cokoliv, co mě bude. Dobrá, tak to já jsem si nějak nepoužíval, to mě úplně jedno. Sudden death? No tak to je skvělý, no, protože táhneme před ale moc dlouhá, tak mě teďka ubíralo 5 životů. Já se nemůžu vyhýlovat, ale můžu to healnout, no, tak to je. Úplně teďka nepotřebuju. Hele, můžeme, luk je hodně ofenzní, můžeme ho protočit. On ten luk dělá opravdu hodně. Oh, dobrá, tohle je dobrý, tohle je hodně dobrý. Tohle mu ubere, to, každým tahem to ubere 3. Že podívejte teďka. Blup. Ale ono je to užitečný, protože rychle sundáváte potom životy, když to červené. Tak mě dodělej, ježiš, mě je to jedno. Jo, proč tak prodlužuješ, už mě můžeš sundat. Dobrá, super. Hele, tak jo, teďka jste viděli, mé slabé já. Jo, já jsem se teďka rozehrál. Možná jsme, nestratili jsme žádné trofeje, protože trofeje ztratit ani nemůžeme. Vylovili jsme teďka čempa na level 2. Tady máme všechny hrdiny, co můžeme hrát.
hrát. Můj oblíbený je tenhle týpek. Každopádně teďka se snad odemknem další, protože tady mám jednoho ještě neseškráblýho, tohle by měl být nějaký hrdina. Potom samozřejmě tady máme i další zbraně. Já otevřu jenom další pekly. Každopádně, jestli nechcete si pořizovat takovýhle pekl, tak tady můžete si půjčit nějaký zbraně, a který normálně získáte za to, že tu hru hrajete. A pozor! Oh, tak tam mám brutální štěstí. Tak jo, tak co. Wow, to vypadá dobře. Ok, rental bow. Oj, když on není možná až tak silný. Hele, podíváme se na něho potom. Každopádně takhle můžeme získat i vojáky, i hrdiny. Dobrá, podíváme se na ten look, co jsme vůbec dostali teďka. No, protože bychom se tady něco mohl vyjet. Já teďka upřímně. Tady tohle vypadá dobře, ten vypadá hodně dobře. Tohle bude ještě lepší look než ten, co jsem měl já. Ale on nemá až tak moc zajímavý věci. Když se podíváte, tak tenhle look, co mám tady, je hodně ofenzivní, protože má takový ty malý loga toho, že můžete hodně útočit. Tenhle bohužel nemá toho až tak moc, ten se mi až tak nelíbí. Jakmile neberete nějaký karty, tak tady akorát stačí skenovat QR kódem. Dobrá, tak já teďka. Já to musím ale první seškrabat, ten QR kód on jde tady vidět, on je tady nahoře vždycky. Něco málo si připravím, tak jsem si na co všechno tady dostaneme. Tak jo, tady máme první QR kód. Tak schválně, co dostaneme, jestli to bude fungovat, než. Teďka čekám, že to nebude fungovat. A, chytlo se to. Wow, tak tenhle je teda hodně dobrý. Tenhle je hodně v pohodě. Ok, tak je, co tady máme? Ten vypadá jako pěkný špek. Jo, takže tady máte různé podmínky používání, takže přes noc se mu asi daří nejvíc. I když i přes den je celkem v pohodě. Hele, tenhle se mě, tenhle každopádně tohle není ten typ, který já hledám. Já chci něco hodně ofenzivního. Každopádně máme tady ještě nějaké zbraně. Mimochodem, zbraně se dají shareovat, takže já vám tady ukážu taky QR kód, který bude moc někdo z vás dobude rychlej. Tak jo, oskenujeme zbraní. Tak to jsem zvědav, co z toho dostaneme, tak schválně. O! Oh, ok, dobře, máme look. Dobrá, tenhle není až tak dobrý, nebo mě se až tak moc teda nelíbí. Každopádně tady máte QR kód, takže běžte se ho vyfotit, mě to bude oskenovat, ale mě to nic nedá, protože já už to mám. Jo, a každopádně jde to ještě přes jednoho člověka, jo, ještě to jde přes Juru, který to musí sestříhat, takže jestli ten kód bude použitý, tak víte na koho můžete nadávat. Tak jo. Mimochodem, já si vždycky sečtu jenom ten QR kód a ten zbytek nebře, pro mě to takový zábavný překvapení. Každopádně tady tohle už mám, tohle už jsem dostal. Oh, to je škoda. Takže bohužel tady tenhle mi úplně na nic, takže jdeme na další. Mimochodem, kartičky vypadají fakt pěkně. Hrdiny si setřu všechny a někam se je schovám, protože mě se strašně líbí. Takhle vypadá, když je celá zatřená. Takhle do zásoby. Každopádně máte to všechno na mobilu, takže je nepotřebujete. Mimochodem, jedna rada, když budete potom stírat ty karty, tak opatrně, jak to škrábete, nedávejte na to nějaký ostrý předměty, protože můžete poškodit ten QR kód a potom vám to nebude fungovat, což by nebylo úplně příjemné. Dobrá, máme tady další look. A pozor! Dobrá, takže tenhle taky není až tak ofenzivní. Já čekám na nějaký fakt dobrý. Víte co? Skenujeme jich prostě tykat co nejvíc a pak tom postupně projdeme. Je to celkem zajímavé, co všechno se nám povede ulovit. Takže tohle všechno teďka budeme oskenovat a začneme víte co, oskenujeme tak dvě postavy a potom půjdeme na zbraně a na závěr dáme zbytek postav, protože na ty se taky těším. Dobrá, takže máme tady první postavu. Jo, takový krásné prasátko. Roztomilé, tak jo, je silné nebo ne? Junkyard boss, dobrá, tenhle nevypadá až tak zle. Tak, a máme druhého, tenhle je taky hodně teda zajímavý. Dobrá, tak se mě ukáž. Fire Imp, tak jo, tenhle je hodně ofenzivní, tenhle se mi líbí, tohle začnu nejspíš hrát. Dobrá, máme další look, ok. Bow of Swiftness se tohle jmenuje, tak tenhle vypadá dobře, tenhle si myslím, že bude dobrý. A máme další hůlku, tahle vypadá tak jako nějak průměrně, to si myslím, že není nic extra. A to za chvilku zjistíme. Dobrá, další look, tyjo, těch looků dostáváme fakt hodně, abych chtěl nějaký meč, nevím ani proč. Dobrá, máme další. Tohle vypadá dobře, tak jo, co je, tohle je ofenzivní, no i když, hodně defenzivní, no už máme sekírku, dobrá, skvěle, super, tak jo, tohle není až tak dobrá sekírka, ona zase záleží na co to potřebujete, ona jako něco, jenom důvod tomu, že vám to říkám, že to není dobrý, to znamená automaticky, že to není dobrý, jo, tak tohle je hodně zajímavý look, tak jo, další look máme tentokrát, dobrá, tady máme další kartičku a tahle bude nějaká vantka, tohle bude nějaká healerská, ne, tohle bude taky hodně ofenzivní, no a na závěr máme meč. Tak to je taky celkem dobrý. Žeby poslední věc, co nás čeká, jsou ještě nějaké postavičky, že jsme neoskenovali úplně všechny. No a tady máme dalšího, tak tenhle bude vzácný. Tenhle bude určitě vzácný. Já nevím proč, působí na mě strašně vzácně. Ty jo, a celkem dobré. Tenhle má i dobrý staty, ten se mě fakt líbí. Každopádně, jelikož teďka máme 18 nových karet, ježiš. Ok, víte co, vyzkoušíme někoho nového. Můžeme hrát za Jirku z Zcooking, víte co, vybereme Jirku, proč ne, hele. Jo, budeme hrát za Jirku. Vezmeme si nějakou dobrou zbraní na Jirku. Zavírat to. Pojďme vyhrát jednu hru s Jirkou, OK? Dobra, máme 4 zbraně. Mimochodem, další zbraně se tam odemkne, jako vylevlíme. Fajn, jednu hru. Zkusíme jednu hru vyhrát s Jirkou. Dobrá, tak to jsme tenkrát dostočili. No, tak to je aspoň krásný začátek. Dobrá, tohle určitě použijeme teďka. Určitě použijem. Dáme mu pěkně za dva, jenom tak jako na přivítání, aby si uvědomil, že tady jsme. Ježiš, tenhle týpek vůbec nic nemá. Jestli tohle prohraju, tak budu fakt naštvaný. Auč, minus 2, jo. No, tak to mě vůbec nevadí ničemu. Jasný, minus 2 znovu. Nebo vůbec ničemu nevadí, jenom jsme připraveni.
Takže co teďka dáme? Dáme tentokrát něco jiného. Chtělo by to něco zajímavého. Tak pojďme to roztrčit, dobře, tak to použijeme. Tak pojď, no tak něco dobrého. A dobrá, asi to použijeme, já nevím. Jo, použijem to. No, jdeme roztrčit znovu. Zase se nám tady povede něco. Ne, my nepotřebujeme tolik energie. My potřebujeme jiné věci než energie teďka. Já potřebuji začít fakt útočit, protože já jinak zase prohraju. Dobrý, super. Dobrá, útok. Jakýkoliv životy dolů, co jsme schopni sundat. Tak to musíme rychle toho využít, protože já mám pocit, že se prohrajeme. Dobrý, teďka zatím to vypadá celkem nadějně, ok? No jasný, tak mě zničil další zbraň. Dobrá, mám takový špatný pocit, že se mě nepovede tady něco s tím udělat. Dobrá, točíme. A tři. Já, ne, my potřebujeme něco jiného. Já nevím kolik. A, ok, poslední točení, no tak. Jo, yes, mám pocit, že jsme vyhráli. O, na 7. Tak pojď. Tož. Byl 7. Hádej, to se teďka stane. Ubyde na jeden život, ale hádejte, co, já mám specialitku. Já mám totiž na závěr. Taková třešnička na dotru, co ho sundá. Easy. Sundá se ho. Tak jo, schválně, co se všechno za tohle dostaneme. Jo, jsem vítěz. O, děkuji. 50 expů, 3 trofeje máme. Že konečně nejsem v minusu. Krásný. OK, každopádně lidi, tohle do mě bude vyzvěnější, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady to líbilo, nebo jestli byste chtěli jít víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběry na tenhle kanál. Budu se moc vážit, každopádně ještě jednou díky a budu se opět těšit na vašeho videa. Tak zatím čau.